Chystáte se poprvé na sdílené elektrokolo Next Bike a nevíte jak na to? Nejprve si stáhněte do svého mobilního telefonu aplikaci Next Bike. Registrace je velmi rychlá a registrační poplatek je pouhých 50 korun. Poté si najdete na mapě sdílené kolo ve vašem okolí. Odemknete ho naskenováním QR kódu, který bývá umístěn na zadním blatníku pod sedadlem. V aplikaci se vám pak započítává čas, který zároveň započítává ujetý kredit v korunách. Ten se řídí dle aktuálního ceníku. Poté, co jízdu dokončíte, umístěte kolo buď do nabíjecí stanice nebo do vyznačené zóny, která je určena k odevzdání kola. Pokud byste totiž umístili kolo mimo zónu nebo stojan, byl by vám naúčtován servisní poplatek. Jízdu si můžete užít i mimo Kladno. I v okolních obcích totiž přibývá stanic sítě Next Bike, tak příjemnou jízdu.